OK, here we go. Čau všichni, vítám vás u tohle videa a tohle video bude celkem po dlouhé době ask, asi po 4 měsících tuším, tak nějak. Říkal jsem si, že jsme spolu celkem dlouho tak nějak nemluvili, nebo chápem se, a je tady celkem hodně nových věcí, tak se vám na Facebook a na Instagram pod moji fotku napsal, ať mi napište nějaké otázky a přišlo jich celkem hodně, takže jdeme rovnou na to. Kdyby si měl 3 přání, co by si přál? Momentálně asi konec školy, letenku někam hodně daleko a pizzu. Vezmeš si mě? Jo. Chceš někdy přijet do Olomouce? Tam bydlí Luke Free, takže tam nikdy. Nejoblíbenější písnička? Teď poslouchám hrozně moc písniček, asi teď nemám jednu, kterou bych mohl říct, že je úplně nejoblíbenější. Pořád poslouchám i Shona a podíváme se na můj playlist. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel just like a rock star. I wanna follow where she goes. I think about her and she knows it. Hodně teď poslouchám celkem věci od Imagine Dragons. Kdyby si mohl být na jeden den čímkoliv, čo by to bylo? Asi slonem. Kdyby si mohl koukoliv vidět naživo, kdo by to byl? Já mám takové 3 sny. Jeden z toho byl se podívat do Kalifornie, druhý je takový tajný a třetí je potkat Shona Mendese, takže by to byl Shawn Mendes. Povedz čučorietka. I just did. Chodíš s Aničkou? Asi jedna z nejdotazovanějších otázek za poslední měsíce, takže prosím vás, s Aničkou spolu nechodíme. Jsme kamarádi a teď to bude asi rok a půl, co se známe. Přemýšlel jsi někdy o tom, že budeš hrát na různé nástroje, například bubny? Tuším, jsem to někde už říkal, že jsem jako malý hrál na bubny, vydrželo mi to asi 2 roky, pak jsem toho nechal, protože mi to moc nešlo, takže asi ne. I když já bych hrozně chtěl umět hrát na klavír, ale neumím to, takže kdyby někdo z vás uměl hrát na klavír, tak mi napište dolů do komentářů a můžete mě to naučit. Bude ještě video se ségrou? Já bych chtěl, ale ségra na ty videa úplně není, takže nevím, třeba i k tomu ještě někdy překecám, ale zatím v blízké době asi ne. Dotkneš se jazykem nosu? Nejspíš ne. Další otázka, dotkneš se jazykem loktu? I was close. Bude podobné video, jako bylo první rande? Právě předevčírem jsem přijel od Aničky, točili jsme další sketch, která by měla být po tomhle videu, teda snad. A strašně se těším, až ji uvidíte, protože si myslím, že se nám zase povedla, takže jsem zvědavý, co na to řeknete. Pojedeš teď někam do zahraničí? Pokud tohle video vyjde v ten den, kdy plánuju, aby vyšlo, což nevím, protože mě to vždycky vyjde tak nějak jinak, tak přesně za týden jedu někam s někým a hrozně se na to těším, protože jsem tam ještě nikdy nebyl, takže jej. Sledujte můj Instagram a všechno se dozvíte. Jak jde škola? Těžce, ale nějak jde. Co se ti líbí na holkách? Uši. Už jsi viděl It? Jestli jo, jak si ti to líbilo? Ještě jsem to neviděl, hrozně je to štve, protože jsem na to chtěl jít už moc krát, ale mý kamarádi buď neměli čas, nebo na to prostě nechtěli jít. Takže jestli někdo z vás má čas, tak půjdem třeba spolu. Patří ananas na pizzu? Ne, nepatří. Ananas je ovoce a ovoce nepatří na pizzu. Plánuješ jet v blízké době na nějakou akci? Já v poslední době nebyl na moc youtuberských akcích, naposledy jsem byl, myslím, v červnu a pak jsem byl jenom na Geekempu, což já nepovažuji úplně za youtuberskou akci. Ale teď konečně na podzim listopadu budu minimálně na 2 akcích, možná na 3. Ta první z nich bude Gaudamus, což je veletrh škol v Brně. Já tam budu u stánku Education First, jelikož jsem se stal jejich českým ambasadorem. Veletrh trvá tuším od 31. října do 3. listopadu, s tím, že já tam budu 1. a 2. listopadu, což je myslím středa, čtvrtek. A další akce bude hned týden potom, což je 11.11. taky v Brně. Pardon, Pražáci. Bude to teda akce Enjoy nebo Festival Life, má to víc názvů. Já tam budu v rámci YouTubers Life, takže nás tam bude mnohem víc youtuberů. Info vám asi dám zase dolů do popisku, až se na to můžete mrknout a doufám, že se tam s váma uvidím. Plánuješ tetování? Já už plánuju hrozně dlouho tetování, ale furt tak nějak nevím. Chtěl bych tetování nejspíš sem, ale to taky nevím jistě. Chtěl bych něco, co bude mít takový skrytý význam, že tam prostě hned nebude napsaný never say never. Takže nejspíš nějaký obrázek, ale furt jsem nenašel nic, co by se mi natolik líbilo, že bych si to chtěl nechat vytetovat. Kam by ses chtěl podívat? Kanada, Havaj, Afrika, Čína, Japonsko, Austrálie. Vlastně i ta Antarktida. Je toho strašně moc. A ty máš vztah s fanoušikmi. Plánuješ mít někdy svůj vlastní merch? Teď už fakt brzo. Brzo to bude, během pár týdnů je to venku, tenhle víkend už mám focení toho merče, takže se na to neskutečně těším, hrozně se těším, jak se vám to bude líbit, co na to řeknete a ještě vám úplně asi neřeknu, co to teda přesně bude, ale mně se to osobně fakt líbí a fakt se těším, co na to vy řeknete, takže sledujte mě asi na Instagramu, tam to bude asi úplně první, takže
Stay tuned. Nejoblíbenější seriály. Momentálně asi Riverdale, American Horror Story, The Originals a je jich hrozně moc, já sleduju strašně moc seriálů, takže... Tak jo amigos, už mi tady bliká baterka, já jsem z toho nervózní, takže kdyby vás ještě něco zajímalo, tak to napište dolů do komentářů a třeba vám odpovím. A doufám, že se vám video líbilo, takže jo, čau u dalšího videa.